People say that time heals all wounds. Ulala! Počkej, ale my chceme vyzkoušet Speedy Gonzálese. Adélka mi dluží 5 subů, že jo? Nemůžu odejít bez toho, aniž bych Adélku stáhl o 5 subů, prostě. To nejde, vole. Jinak z toho, co jsem pochopil, tak zatím ten build z velké části stojí na runě, kterou nikdo na světě snad nepoužívá. Takže předpokládám, že i tohle bude ten případ. Páč, když se nad tím zamyslíš, jo? Hraješ Face Rush. Hraješ Celerity. A jak funguje Ečko? Ještě když běžíš dopředu proti fírnutýmu soupeři, dostáváš 90% movement speed. Jinými slovy, v ten moment dostaneš tak obrovský buff na v podstatě úplně jako doby všechny ty atributy movement speedový, celerity a podobně, že lítáš, vole, úplně jak prase, že jo. Právě mi si začít fírem, vole, když prostě pak nemám damage, no. Aj. To lásditování je fakt obrovský problém pro mě za toho Nocturna. Mám jeden lásdit, kámo, z celý wavy. Že já mám 60 AD, ale furt na to zapomínám. OK, to je jeden sup od Adélky. Rychle zpátky, já jsem vzal jenom jeden Doran Blade ještě. Akorát teda tři lásdity, taky dobrý score podle mě. Ty vole, já nedorazím ani toho miniona, ne? To je ti tomu ten nerf na ten push dali teda obrovský, ale... Ten bonusový damage je úplně neexistující. Mám 14 CS, ty vole. Já nebudu mít, vole, ani na chleba. Ne! Jeden stun, druhý stun, to bylo moc. Dostal stun, než jsem mohl dát spell shield. Jeden stun do druhého stunu. Fuck! Já tušil, že tady ten jungler bude, ale neodolal jsem, vole. Říkám, aspoň jeden kill si tam musím... Počkej, bude pushovat mid? Ti jebe, kámo, ty jsi slabší, proč bys to dělal? Jo, ty máš šestku. Jak můžeš mít vyšší level než já, když to hraješ, vole, s junglerem, tu linku? Aj. Vole, tolko subů najebalo, kámo. Já jsem milionář po tomhle streamu. To už je minimálně tak 60 subů od Ádi. A 30 myslutých milionů. Akorát teda týpek má 2 kily taky, no. Takže nebudu o tolik silnější, jako v rámci té 1v1 poměr goldu, že jo? Ale jako vliv na mapu máme větší určitě. We'll use the power of friendship. Já vím, že máš, kamoše, no neflexi na mě. Máš ho tady celou hru. Tak, tutoriálek. A to bylo i ze Séňa ultimátkou. A je docela jistý, že bude muset stavět Merkurky, jako. Jako, no, jsou tam samý, vole, basic ataky. Basic atak, basic atak, basic atak, basic atak, basic atak. OK, takže plated steel caps, i když hrajeme proti APčku. Nechápu, holy shit. Proč by se někdo dobrovolně vracel. Koupím ty kůrovnový boty. Už jsem tady zas. Jsem docela posral, jsem mohl utíkat dál. Nedošlo, že ten mě umára Ignite vlastně, on nemá flash celou dobu. Jsem ho mohl zajebat už tady pod tou věží. Co dím, že to ten Viego furt zkouší. No tak, hele, 2 z 10 gangů mu vyšly. Tak proč by to neskoušel? Když má takhle velkou úspěšnost. A ještě si odevzdal 300 goldů. Fakt? Ne, Growle. 12-měsíční Lisa? To mi neříkej takový to věci. Je úplná. Já z toho budu smutnej potom. Miau. Namlátíme mu věžu, že z toho posere, už posledních pár minut, takže... Jej! Tak, nenamlátím věžu. Tak, tady můžeme vzít rovnou plated steel capsy, když těch toho magic damage je tam teda pohkot, jako. A koupíme Vicent. Ten tady bude úplně giga good. Budu sice to volat jak trochu hmyz, že jo, jenom kolem nich lítat a nedávat zas tak moc damage, ale... A na takový 0.4 kog mám, aby to mohlo stačit. Oh,
Asi nedám, co? Si spell shield měl raději nechat na ten výbuch. Jsem použil oba dva summoner spelly, což bylo ready. Já jsem schválně čekal do poslední chvíle, až se tam bude spawnovat drak. My jsme měli toho draka zadarmo. Což jako, to vyšlo. A už nevyšla ta druhá část. To si ze mě děláš prdel, dobrý, málo, nice. Nalítneme mid. On to dává i malej dash, podle mě. Ten Stride Breaker. Ten dash odebrali, vypadalo to jako malej dash. Jako úplně miniaturní. Ale možná jsem jenom tak rychlej, že to vypadá, že dashuju, no. To je hrozně Need for Speed Nocturne build, tohle. Zabiju 1v1 Viega? S těma lejtema má. Podle mě ne, protože mám rezistence. Kdybych neměl všechny prachy teďka v rezistencích, co mám vydělaný, tak asi v pohodě, ale... Na druhou stranu mám Exhaust Ignite, jo. No ale jaká zabiju určitě teda, podle mě. Zabiju i omylem, ty vole. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Děkuji mnohokrát za zábavu, kterou nám dáváš. Jsem to byl chytit za něj. Ještě Red Dance mi chybí, ještě Red Dance jsem zapomněl. Tak využijem stopoče a koupíme Red Dance raději asi. Já už to nevykástil. Aj tak Rejta, co pak se stalo? Jsme chaseovali asi Eka nebo něco. Tady tohle to byl hodně dobře rozdělený teamfight pro nás. Já koupím nejspíš tu GA, ať můžu tady tohle to dělat prostě častěji. Potom můžeme koupit ty Dead Dance, jo, jako další. Z té nejsem damage, z té hrou tenku už teďka. Jo no, on má silnější Strax Cage, než já mám Strax Cage. Kolik? 578 ti to dává štít jako Marksmanovi a mě to dává 100 plus 201. Kámo, to je mím. To je mím, ty itemy. Nechápu, teďka, proč by se někdo dobrovolně vracel. Prostě Marksman má item, který dává větší štíty, než tank, který postaví štítovací item. To je, vole, nebo tank, no frontlinka, mám nějaký HPčka, že jo, něco na damage málo, ale vezmě jsem Bruiser prostě. Ty máš víc štítů, než já mám štítů a s tebou nebudu bojovat. Tak, to byl můj Strax Cage. Proti tomuhle týmu ten Nocturne zrovna není moc dobrý. Ale i tak to bylo super, i tak to byla sranda. A celkově ten Nocturne na midu teďka kvůli tomu pushy je docela slabůčky. Jo, ta 1v1 a ten movement speed je brutální. Brutální. Funguje to dobře. Do solo queue to pořád funguje. Proč ne Axiom? Že jsem frontlinka teďka už. To není letalety jungle ten Nocturne. Ten týpek to prostě hraje tak, že z začátku staví normální klasický Bruiser itemy. Je hodně movement speed based. Haló? Tak ne, dobře, v pohodě, dáme nákup. Koupíme ten šestý item na Kaizu, raději místo finishe. Tak a teď už můžeme finish, nebo zase jdeme nakupovat, vole, někam? Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Ten movement. Nám. Njom.
Bridges. Ten movement speed byl jak tvé R-ko. Ten movement speed je neskutečný. Jako ty, když to procneš, já nevím, jestli je, není pointa v tom, že to třeba procneš na tanka a potom jako runuješ do té backline. Já fakt nevím, ty vole, jak to ten týpek vlastně utilizuje. Ale odpověď je taková. Kde šuby?